Dámy a pánové, já vás zdravím u dnešního videa z divokých kmenů. Tentokrát, pokud to počítám správně, tak jsme tady po týdnu, což se zase vracíme na původní koleje. Takže když něco budete chtít, nějaké videjko, bombardujte mě zprávami, protože to opravdu funguje většinou. Nicméně mám tady záležitost, kterou bych chtěl vyřešit jako první. A to je takový, nevím, jak bych to řekl, prostě donaty. Jo, takže děkuji za 3 dny prvé účtu na světě 72 tady tomuto hráči. Nebudu se to pokoušet vyslovit, abych si nezapletl jazyk. A potom bych chtěl i poděkovat tady hráči Hero Lovec Pokémonů, který mi věnoval dokonce 7 dní prvé účtu na světě 72, kde jsem si zakoupil na 14 dní teďka prvý účet sám, takže nějakou dobu tam máme. Samozřejmě, o čem tady nebudu mluvit, už jsem dostal na světě klasik od top donátora 60 dní prvního účtu a 60 dní správce účtu, což je neuvěřitelná bomba. Bohužel jméno nemůžu zatím jmenovat, ohrozilo by to ten gameplay tam, takže nebudu se do toho pouštět. Nicméně, už je tma, takže to světlo na kameře bude trochu horší. Za to se omlouvám, ale nedá se nic dělat. Mám teďka čas především večer. Takže, začneme na světě klasik a jdeme na to klasicky. Jak jinak. Takže, tady vidíme tady se podíváme na obrovskou mapu, tady uvidíme pěkné nic, ale vidíme, že tady to pěkně svítí žlutě, tady tento kousíček světa. Není moc velký, ale svítí dostatečně. To jsem vlastně tady já a smlujeme si skriptem a BBB, kde mám tady vlastně vesničky, centru, kde jsem teďka dobil hodně malých vesniček. Když se podíváme tady takhle, tak vidíme, že tady mám spoustu tady těch malých vesniček, co si dobývám a budu si je vystavovat. Hodně mi jich tady skáče, takže super, tady budu větší základnu. Tady se taky trochu rozrůstám. Akorát vám to nebudu ukazovat moc. Tam ta zóna přeci jenom ještě pořád trochu náchylnější, kdybyste chtěli zautočit, což doufám, že nebudete. Každopádně to je teda skript, který tady je pořád v konfliktu tady s Legií a s BVT, ačkoliv nevím, jak to vypadá s BVT. Má takové nevím, jak bych to řekl, to slovo správně. To míchá mezi sebou docela. Každopádně Wild Animals, co byly na kraji skriptu, tak tam se úspěšně zlikvidovali, když jsem k tomu docela solidně pomohl. Ukořistil jsem na nich a řekněme 20 vesniček. Takže rozhodně se to vyplatilo. Tady se nám pomaličku rozrůstá kmen, který se jmenuje Opus Dei, ačkoliv ne tak rapidně. Dodávka čaje bohužel, to je vlastně power, tak to nic. Dodávka čaje tak jaksi už moc není. Pak je tady teda zbývalý ptakopisci, tady mají obrovské území, ačkoliv vůbec nevím, co plánují, nebo jak to mají jako v plánu, nebo co prostě chtějí tam dělat, jo? Nemají žádný kmen, ale jako je to hodně hráčů, takže teoreticky bych i řekl, že to je, kdyby se spojili dohromady tady ti hráči, tak je to větší uskupení než tady Legie. Rozhodně větší, protože oni mají stejný kus, akorát tam nemají takový výstek například Opus Dei, nebo tady ještě je nějaký Chai nebo Power. Chai, tady je Chai ještě. On je takový hodně žlutý teďka tam a pomohl, možná bych si to mohl přenastavit. Tohle je tady ta statistika, teda mapy. Jsme si to teda probrali, myslím, že v pohodě. Jinak co vidíte, tak už mám 1700 prvních bodů, doufám, že to poroste ještě víc. A pomalu se chystám na nějaký svět, kde teda začnu hrát pořádně, takže kdyby někdo měl zájem v nějakém světě, tomto se mnou rozjet, tak počítejte, za 2 světy by to mohlo klapnout. Každopádně musím jít na statistiky. A tady vlastně uvidíme, že body mi rostou takovou
přímou čáru nahoru a tady víme, že vesnice teda mi skočily docela solidně. Ale je potřeba hodně, hodně těch. Třeba na ten úspěch, tak za den musí být 25 vesnic, což já jsem dal nejvíc, já nevím, rekord 12, jo, což jako je maso. Takže uvidíme. To mě něco podívám, dobrý, v pohodě všechno. Žebříček hráče, tak vidíme, že pomaličku rostu, ne moc rychle, ale pomaličku. Vyrabovaný sudomín, tak vidíme, že jsem něco vyraboval, tady vidíme, kolik jsem porazil jedno, tak tady vidíme, že 13 tisíc, 22 tisíc, 57 tisíc, tady vidíme, že kolik mi padlo, 129 tisíc. Nicméně, no, ztracené, jo, ale já tam ještě jsem útočil, jako byl jsem v plusu s těma jednotkama, jo, takže jsem měl třeba 20 tisíc jednotek v plusu. To stejný ten druhý den, když jsem měl ještě víc jednotek v plusu, takže ono to trochu zkresluje ta statistika. Vidíme, že tady se blížím spotřebě surovin zhruba 40 milionů za den, s tím, že většinou to nechám jeden den teda nafarmit a pak to další den teda utratím ve velkým. A úspěchy, to se dělat nebudeme, podíváme se na kmeny. V žebříčku vidíme, že první skryt na to je těsně za nimi smrt tedy. Už jako ten rozdíl není moc markantní. A pak je tady Legie, která je trochu níž. Samozřejmě Felčaři se ku podivu pořád drží. A pak tady máme tedy ještě bratři v triku, ačkoliv teďka se mnou tři bratři a Amy. Pak jsou BVčka Akademie Skriptu, Power, což je něco s Legem, Opus Dei, což bude taky něco s Legem, Felčaři Akademie, což je Akademie Felčarů, Chaiwan Tivan, což jsou Chaiwaní prostě, Akademie Smrti, Senior, nevím, a prostě už jsou tady slabé kmeny, které vlastně už nic neznamenají. Sám mám víc, ještě nemám víc bodů než Senior, ale už je to opravdu těsné. Co se týče hráčů, tak teďka na prvním místě by teďka měl být, já nesnáším tady to jméno, já nevím, jak to mám vyselovovat, bože. Prostě tady ten Japonec. Tady máme Holse ze smrti a pak je Richie, ono se teďka docela promísilo, no. Třeba Richie, ten co vím, tak měl 5 milionů, se mi zdá. Pak je tady Hančík, Dreamcatcher. Její hodně, její hodně. Světová dominance, když se podíváme na světovou dominanci, tak už se teoreticky dá svět vyhrát, ale nejblíže k tomu mají Skript, který mají 16,4% k výhře. Kmeny na kontinentu, tak samozřejmě vidíme, že Skript tady markantně vede. Hráči na kontinentu, tak tady budu, na tomto kontinentu jsem 21. Chtěl bych si skočit na ten kontinent, což je tam takový ten malý výsek a dobít sem toho co nejvíc a prostě získat úspěch, alespoň. Když je porážky nepřítele, to je taková zajímavá statistika. Vidíme, že jako útočník tak rozhodně Skript s tím, že smrt tady jako mám relativně málo. Na to, jak rychle se rozrůstají, tak mají docela málo, takže oni možná ta dodávka čaje ty vesnice přenechává, tak asi nejsem jistý, ale ono by tomu to tak naznačovalo, popravdě. Jako obránci tak vidíme, že nejvíc má Skript a Felčaři. A potom je BVTčko a potom je zoufalý kmen. A dohromady vidíme, že Skript teda je dvojnásobně lepší než bratři v triku, kteří jsou jako o polovinu hůř na tom. Takže jako je to docela solidní, no. Prožený protivník, vidíme, že jsem na 88. příčce, útočník na prvním místě. Samozřejmě bude Richie. Tam se nic nezměnilo, jako obránce, tak tady bude buď, myslím, že Holse tady bude. Papájk, pak, ne, pak je Heisi teda. Jsem si ty jména trochu popletl. Vidíme, že ono to jako docela jako není tady moc velký rozdíl, 13 tisíc, takže Papa je jako docela solidní obrana.
takže ho tam muselo defovat strašně moc lidí jako podporovatel. Jsem na 140. místě jako první, tak tady je Richie už teda. No a dohromady teda tady měl by zase teda Heisi nebo Richie, pokud se nepletu. Richie, Heisi a Papájík, no. Tak se dělo. V minulé války se podíváme, úspěchy za den nepotřebujeme. No, úspěchy se podíváme, vidíme, že skript prostě vede. Skript statistiku prostě vede a nedá se to jinak říct. Vidíme, že co se týče úspěchu, tak jsem na 65. místě, což je docela solidní. No to, že jsem nezískal ani jeden denní úspěch, doopravdy. Já jsem se snažil aspoň nedávno získat úspěch na počet vyrabovaných vesnic a prostě chviličku před půlnocí mě překonali. A právě obsluchává Google. Super. Dobře. Asi se chcou taky účastnit na mém Let's Play z divokých kmenů. Každopádně první je Richie, dá 313 úspěchů, což je docela solidní, protože tady bude strašně moc těch denních úspěchů. No a pro tady tento svět je to úplně všechno. My se přesuneme tedy na další. Tak, já jsem se trochu napil. Takže teď se přesouváme teda na svět 72. Už se mi to docela jako motají ty světy, popravdě. Co budu kecat? A máme tady událost. Událost, která se jmenuje Vpád Hordy. Takže my se na ní podíváme. Tady máme krátký popisek. Jsi v obležení Hordy barbarů. Zkusej cestu ven. Takže prorazíš přes některá jeho slavá místa. Uspěješ-li, získáš odměnu. Funguje to tak, že každou hodinu by se měli získat tady útočný plán. Za dva útoční plány si získáte nové pole a tady si můžete zvolit jednotku. My si tady zvolíme co největší počet jednotek. Nepřišel jsem na žádný efektivní způsob, jak to hrát. Jo. Vlastně za každý útočný plán pak můžete poslat útok. Takže my ho teďka pošleme tady takhle. A uvidíme, že nikde tady nejsou tady tyhle ty tři na výběr. Takže už máme menší výběr. Tak dáme semka třeba řemík. Semka třeba dáme halapartnu. No a víme, že tady bude teda turecká šavle, kladivo a řekněme třeba turecká šavle. Tady nám to ukazuje červeně, že to tam není a žlutě, že to tam někde je. Trefili jsme jednu. Čím víc trefíte, tím víc korouhví dostanete. No a my musíme teda trefit správnou věc, co tam přijde. Takže semka přijde řemdík, semka přijde halapartna, semka přijde žavle a semka přijde halapartna. Semka rozhodně přijde halapartna, tak semka přijde turecká šavle, přijde řemdík a tady je to hodně ošemetný. No tak teďka zkusíme. Trefili jsme tři, tak vidíme, že jsme tady dalších 450 korouhví a tady teda je turecká šavle. Ale my už poslat útok nemůžeme, takže bohužel. Samozřejmě pak dostaneme další korouhve, když to dokončíme a můžeme to prostě opakovat, co to jde. Samozřejmě čím rychleji to vyřešíte a čím méně pokusů, tím lépe. Můžete dál špehovat a zjistit, čím musíte přímo zautočit, takže je to takový lifehack a hodně vám to usnadní. A to by člověk nevěřil, jak z toho mluvení člověka začne bolet v krku, fakt. Budu muset pít, jak to je jedno. Každopádně má tady samozřejmě obchod klasický, kde máte strašně moc věcí, které můžete zakoupit. Nejlepší asi věci, co můžete koupit, tak je pěstování obilí, což vám řeší 10% od obyvatel ve vesnici. Jsou tady 12 000 korouhví, což by mělo být reálné získat. Velká válečná truhla 11 000 korouhví, dávám tolik zlatých mincí, kolik máte vesnic.
trvale zvýší produkci dřeva, hliny, železa v aktuální vesnici, což je taky docela solidní, protože to trvalý účinek. A no, tady trvale zvýší kapacitu skladiště obchodníků v aktuální vesnici o 25%, což je třeba docela dobrý, pokud máte hodně balíčků tady těchto, tak získáte mnohem víc surovin, takže ono záleží, jak to hrajete, no. No, jako vyplatí se to. Tohle to třeba velkolepý projekt by mohl být solidní, když budete dělat šlechtice, že dostanete surovinový balíček do všech vesnic. To je docela solidní, takže nevím, ještě jsem neskoušel třeba, jo, ale neviděl bych to úplně špatně. A jinak příchozí podpora samozřejmě ta se vždycky vyplatí. Tak jo. A produkce surovin samozřejmě dobrá, ačkoliv váleční usy, tady vidíme 30% 48 hodin, no. Já mám taky, když se podíváme ke mně do skladiště, tak uvidíme, já se musím přijmout potom ten dárek, co jsem dostal. By na to nezapomněl, ale když se podíváme semka na druhou stranu, tak uvidíme tady kde to tady je. Válečné úsilí, tak to jenom na 24 hodin. Takže 30% produkce surovin, takže se to zvedá pokaždé o 24 hodin, dobře chápu. Vidíme, že mám nějaký obraný posily, útočný posily, který se mi rozhodně budou hodit a rozhodně využijeme. Já tady udělám malou stopku. Tak, já jsem vám chtěl ukázat mapu, ale já to mám graficky upraveno, že vidíte, kde mám ovku, kde mám devku, takže já vám nemůžu ukázat ty vesnice. Je to pro mě strašná výhoda, jenomže pro vás je to taky strašná výhoda, pokud na mě chcete útočit. A jelikož vím, že tady se na ty videa dívají i nepřátelé, kteří to chtějí využít, tak samozřejmě to nebudu ukazovat. Nejsem hlupák. Nicméně, jaká je situace na mapě? Takže tady vlastně máme Alone. Hlavní kmen Alone, tady jsou psanci, unisex, Phoenix, Siri a království, Nemesis, Starkové kadečko. Takže aktuální diplomacie je taková, že my jsme tady s královstvím. Všichni už víte, jako, no všichni nepřátelé vědí, kdo s kým je, takže my nejúže spolupracujeme s královstvím tady. Myslím si, že už to můžete vědět teda úplně všichni. Potom jsou tady psanci, kteří spolupracují s unisexem. Pak je tu Phoenix, který je s Elonem. A s Elonem jsou zároveň paralelně k tomu Nemesis, Kadečo, Starkové. Takže to jsou takové velké kmeny, které a vlastně tito útočí semka, tito útočí semka a semka, tito útočí semka a semka. A vlastně tady mám ještě Goudu. Takže útočí i semka. No a tady máme nepřátel, kteří odešli, zdrhli z kmene. Akorát to bylo ještě předtím, než tady se Pepa rozhodl, že se přidá k Elonům kompletně, úplně zbytečně a většinu hráčů teda zničili, prostě odsouhlasili, že teda přijdou pod Elon a stálo to většinu z nich život teda. Takže škoda. To velká škoda. Vidíme, že já jsem aktuálně na 141. příčce, ačkoliv tady jsem se hodně vyhoupl. A před chvíli jsem ještě byl první, ale vidíme, že mám třeba 9 vesnic, tady má typek 6 a je prostě přede mnou, jo, takže já mám prostě slabé vesnice. No a vlastně tady se podíváme na první místo a uvidíme, že tady je první je Magdy z Elonu, pak je Hal z Elonu, pak jsou psanci, pak je Stargeden,
Hodně Elounů, Psanci, Unisex, Pony. Podíváme se na kmeny. Tak vidíme, že tady jsou teda Psanci jako první, pak je těsně za nimi Elon, pak je Unisex dvakrát, pak je Pony, pak je další Elon, pak je Království, Elon Království, Starkové, Fénix, Kadečo, Nemesis, pak jsou tady Siri a ještě jeden Unisex a tady je další Sir, Hlubina moře, Kravaťáci, Suicide Squad a nemám tušení. Takže asi takhle, no, aktuálně. Co dál tady chcem ukázat? Samozřejmě se podíváme na rodové války, ty začnou ještě za nějakou dobu teda. Uvidíme, jak to půjde, jak to bude fungovat. Já hlavně nevím, jak ty runové vesnice fungují. Jestli to jsou klasické vesnice, ze kterých můžete normálně dělat věci. A nebo jestli to jsou vesnice, které nemají žádnou moc vlastně. No, co vlastně dokáží. Kmeny na kontinentu, tak tady moc dobře na tom nejsme. To nemá cenu řešit hráči na kontinentu. No, respektive jsme na tom dobře. Tak vidíme, že já jsem třeba 23. tady na kontinentu. Že mám tady všechny vesnice a pak je tady samý Elon. Porážka nepřítele, tak tady vidíme, že první vede jako útočník Elon. My jsme hluboko za Psanci, pak je tady hodně Unisex. Unici, Království, Elon. Starkové, Království, Fénix, no prostě my jsme vzadu, takže už bychom měli někde asi zautočit, jak to tak vypadá podle tohoto, no. A internety asi dojeli, řekl bych, a těžko říct. No. Ano, funguje, takže obrana, tak vidíme, aj tam jsme na 9. místě, tady na 7. místě Gouda, takže to něčím vypomíná. Tady máme Alphas, kteří už jako nejsou kmen, ale je vidět, že teda brání asi hodně unisexu. A dohromady samozřejmě teda tady bude první asi Elon. První je teda Elon. Zničí mě jako poraženo protivní, tak 237 jsem. Je tady hodně se mnou síru, zároveň jako obránce, tak tady nejsem vůbec. Ještě jsem nemusel nic bránit, ale máme tady Neptuna, který je teda třetí nejlepší obránce a získal i obránce dne. Jako podporovatel, tak tady jsem sice níž, ale 28 tisíc jako podpory je docela fajn. Dohromady tady 89 tisíc bodů, to je za solidní úspěchy. Tak tady bych mohl mít takové 130. místo. Budu doufat, každopádně internet je nějaký pomalejší asi a prostě musíme chvíli vydržet. Ono to možná bude způsobeno tím, že sestra se může dívat na nevhodné, nepřístupné videa. Těžko říct, to jsou jenom dohady a spekulace. A já dopravně nerad takhle čekám a něco se děje. Tak to jsou zvědavý, co z toho bude. No super, tak vidíme, že jsem na 125. místě, to je docela v pohodě, to jsem skoro trefil. Kmenové války, tak se podíváme, jsou teda aktivně války, tak Unisex tady vyhrává docela solidně a jinak ty války jako moc se nevedly, no. Ty války jako se moc nevyhlašují všeobecně. A když mám každé statistiky, už moc jako nerabuju, ani neposílám na sběr, protože tu devku potřebuji mít pořád dispozici a ovku moc často nemám, takže tady vím, že jsem nějaký jednotky poražil, když jsem získal ty vesničky,
zejména šlo o odpadní hráči teda od nás k menu, ale vidíme, že jsem si polepšil o 3 vesnice. A že při všech hráči tak 141. Prostě tady vidíme rapidní skok, tak uvidíme, jak dlouho to vydržím. Kmenové body, tak vidíme, že tady už se blížíme k 500 000, co je docela solidní, za to jsem rád. Ačkoliv původně jsem si čekal, že se Sirum povede mnohem líp. Problém je ten, že strašně moc dobrých hráčů odešlo a byli jsme jako ne horší, ale hráči, co měli třeba pomalejší start, nebo do toho nevrazit tolik PVček. Ale zůstali ti loajálnější, za co jsem rád, že jsou loajální. A to je důležitá. To je důležitá ve zdivkých kmenech, protože hodně lidí se na vás vykašle, jakmile mají možnost. I kdybyste jim zachránili zadek tisíckrát, tak stejně se na vás vykašlou, jakmile budou moct. Takže asi takhle. Když to vidíme nějaké ty statistiky, prošli jsme, jak to vypadá, prošli jsme mapu, prošli jsme novou událost, takže pro tento svět mám úplně všechno. A my se teda podíváme tady na 73. Jak víte, tak já jsem tady pro PBčka především, takže vidíte, že tady drancuji jako PBčka, ačkoliv aktivoval bych si ten bonus na 30 dní nebo takhle, ale když se podíváme na ceny na trhu, tak už nejsou úplně tak lákavé jak z začátku, hlavně ne k večeru. Večer to většinou vystoupá ta cena. To je docela solidní. Na nic, tak tam rovnou šupneme. Ze 3000 tady tohoto. Dáme 2900. Tak, vypočítat, potvrdit. Dáme 2900 tohoto. Ano, potvrdíme. A dáme třeba 1500 železa. A už nám balí 65 prémiových bodů. Takže získat ty prémiové body na novém světě není až tak těžký. Jo. Problém je, pokud chcete jako fakt hodně utrácet na nějakém světě, tak nemůžete utrácet ty prémiové body za prémiový určitě tady tohleto, protože to vás sežere většinu těch prémiových bodů. Takže na tom novém světě si musí nafarmit řekněme 3000 prémiových bodů aspoň minimálně. A nejlíp je farmit hnedka ze začátku, kde prostě ta cena je nízká a hodně lidí kupuje. A hlavně díky tomu, že všichni hrajou a vždycky se někde zničí nějaká armáda nebo takhle, tak lidi nakupují víc, takže se nám to mnohem víc vyplatí. Takže další věc, kterou bych vás jako varoval, tak se podíváme semka, tohle to můžu ukázat, tak vidíme tady špehy a vidíme, že nevidíme, protože to nic nedělá. Protože zase asi nefunguje internet. Nedá se s tím nic dělat. No prostě, co jsem vám chtěl ukázat, je to, že tady vidíte, že špech jde 4 minuty pro políčko. Tohle je rychlost 2, což znamená, že to je dvojnásobně rychlejší než základní svět. Což znamená, že na základním světě špech jde 9 minut, což znamená, že pro polička tady je 4,5 minuty a má to špatně napsané, takže dávejte si pozor, co píšou tady u těch jednotek. Dobře, tam se 4,5 minuty pro políčko nebo něco takového. Prostě mají tam chybu a dávejte si na tom pozor, protože já jsem kvůli tomu bohoval domoobranu, protože tady byl Tumias klasiku, který na mě utočil a já jsem si říkal, špehové. Protože jsem to stihl, já nevím, 4.29, jo, jsem klikl a přišel u to. Jsem říkal, jsem to stihl tak pěkně, takže vím, že teďka jde tvrdý útok, protože mě tam prošly dva útoky tvrdy, který jsem si vůbec nevšiml, já jsem vůbec nevěděl. Ten první jsem teda jako zastihl, že je poznámka, ale ten jeden, já jsem prostě nevěděl, že na mě přišel vůbec. Já pak jenom si říkám, že jsem vlastně, protože já jsem neměl paladina potom. A si říkám, ty vado, kde jsi vstřetil toho paladina? Že mě tady teďka neumřel a zjistil jsem, že už na mě šel jednou, takže samozřejmě aplikace zase nefunguje na mobilu, žádný upozornění, nic, prostě to jebe, klasika.
Jo, ale ohledně tady toho jsem jim psal na support, psal jsem jim i ohledně toho, že to jeden útok jsem neviděl, protože mě to odhlásilo. No, respektive, no, neviděl jsem, protože mě to odhlásilo. Jsem si říkal, a pohodička, jsem neděl, protože když skočíte rychle na to okno a jdete zpět, tak si řekne, a nic se neděje, ale ve skutečnosti vy jste už odhlášení, akorát ono se vám to okno, aspoň mě teda, se to okno aktualizuje za nějakou chvíli, takže jsem si prostě klikl a řekl jsem si, všechno je v pohodě, jo, já jsem šel dál, jo, jenomže potom jsem klikl za chvíli, a tam jsem nějakou dobu počkal a zjistil jsem, ha, mě to vlastně odhlásilo, a teďka zjistím, útok na mě, naštěstí jsem měl všechny jednotky pryč, takže mě nic nezdechlo a vydrancoval nějaký drobný surovinky, takže pohodička. Jo, na tohle to pozor. Takže primary body prostě prodáváte, v začátku jedete doly a pak to v rychlosti prodáváte všechno. Samozřejmě, když máte už nějaký primary body do začátku, je to lepší. Řekněme, utratíte 500 primary bodů a potom to tam střílíte třeba dvojnásobně, takže jste schopni si dělat mnohem víc těch primary bodů, takže na dalším setě už budu nachystaný a řekněme, místo třeba 3000, co si tady vydělám, tak si budu schopný vydělat třeba 6000. Takže takhle. A tady se můžeme podívat na statistiky, tam nic zajímavého není. Podíváme se na vrchní kmeny, to je asi tak nejzajímavější. To jsem úplně nechtěl klikat. Takže Syrie jsou i tady, ale nejsme tady jakože pro vítězství úplně, jako nejsme tady, že bychom nechtěli hrát, ale vidíme, že to je Franta. 60 000 bodů. Potom tady máme Krieg 1, což jsou Aliance Klanu a Ragnaroku, což byly docela sráči, ale udělal si tady na vrchu kmeny. Vede to Quinte, takže to za chvíli jde do hajzlu. A tam na fóru, na kmenu máme sekci, kdy si děláme z nich prdel, protože nás furt pozývají. Škemrají o hráče u nás, jo, takže ono sice takhle vypadá jako solidně, ale mají to kdo co už je bral, jo. Tady vidíme, že jako tady tahle ta část síru je docela nedobytná, pak tady je další část síra, která už je taková slabší. Je tady hodně kopit teda. Nějací mimoní. Jako tady to dole není úplně ideální, no ale tady nahoře, tady máme blízko tady té univerzity, akorát je tady teda ta Aliance Klanu a Ragnaroku, kteří pohlcují úplně všechno, tam pohltili i ty rytíře kulatého stolu. Rytíře kulatého stolu pohltili a proto tak vypadá, no, každopádně. Tohle to je asi ode mě úplně všechno. Já musím se věnovat dalším povinnostem. Takže, jelikož fakt mě bolí v krku už tady z toho, já jsem docela dneska unavený a chci zítra umět umluvit, takže já s vámi teda loučím. Budu rád za každý odběr, za každý komentář. Já si všechno poslechnu, protože když mi napíše něco pozitivního, já si to poslechnu. Samozřejmě se najdou ti lidi, co si ze mě dělají srandu a ty to neumíš. No, tady pro ty to mám jeden zkaz, takový klasický. Ono se vám to dobře mluví, když vy tam spotřebujete několik tisíc prémiových bodů a děláte ze sebe chytráky, jo. Takže asi takhle, ještě k tomu se vrátím. Ještě jsem chtěl říct, samozřejmě dejte klidně like, budu rád. A na závěr, pro ty lidi, co mají zapotřebí tady toho hejtovat a říkat, že jsem blbec a tak dále. Pro hlupáka každý hloupý, takže se mějte a naviděnou.